Já. Musím, ale pěkné jítrničky. Takové pěkně macaté. Je a ty dělítka. Jak by jsme? Pane jo. Co ty se mi tady pochopíte? Ty, vy vidíš, že tu máme kozvíce. Ne, ale co bych neviděl, pane Hostinský? To víte, že vidím. A mě? To víte, peníze nemám. Ale víte co? Co? Já vám tu vaši štědrost zaspívám. Co nám? Zaspívám. Pojďte se, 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 pojďte se
Jo tak. Poručí u brousku. Poručí tu brousku. Jo. Tak ty si ze mě budeš dělat vážnej. Počkáš se tu. Já ti znám, já jsem za to super malej. Pane Hostinský, myslíte si, že bych si tady mohl vlást na chviličku odpočinu? Jsem v buši až až. A to vaše víno je moc dobré. Ale taky pěkně silné. Silné? Já vím, ale jistě, že vaše hosti, jen se dělejte pohodlí. Víte co? Natáhněte si nožičky. Je. Yeah. Už to tak bude. Měl jsi takový vzácný dar hlídat jako po hlavě. Tak to se tomu dá. Já tu mám nejco stále. Vždy se zpěr přišlo stále. A já jsem ho nechal jít. Chlubil se a tam ještě mám. Dar ten jsem si nechal jít. Thank you.
Svítí svítí sluncem nad hlavou, nad hlavou.